Ostravice. Bylo odstartováno. Denisa Ivorská zvládla první disciplínu na tažení hadice. Pojď, pěkně, pěkně. Pěkně ti to jde. Metr ještě, dobré, dobré. Pojď, nevadí, nevadí, pojď pěkně. Super, super, teď už to půjde. Cuvni kousek, potáň to tak. Super, dobré, dobré, pojď, pojď, pojď. Proskakuje pneumatiky a bude přemístěvat břemeno pomocí kladiva. Pojď, to je super. Do vzdálenosti 2 metrů. Jsi na čáře, ještě pneumatiku celou. Čas. Ještě jeden, dobré. 56 sekund. Nyní přenáší hadicové koše do vzdálenosti 20 metrů. Pojď, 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 pěkně, pěkně. Dobře. Další disciplína. Zvedni si ju, zvedni si ju. Tak, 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 super. Dobré, dobré, dobré. Paráda, super, pojď, pojď už. Pojď, a už to napal. Pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Dobré, dobré. Rozdávání zavodního hadici na vzdálenost 20 metrů. Připraví poslední. Pojď do finiše, pojď. Překonání bariéry ve výšce 1 metru a blíží se k cíli. Výsledný čas. Pojď, pojď, pojď. 3 minuty 49 sekund.